Tomáš Plekanec letos bude nastupovat za náš tým Rytířek Brno a tímto bych oficiálně tuto zprávu podal předání draze Tomáše. Musím říct, že Tomáš se rozhodnul správně. Přání Tomáše bylo, že by rád nastupoval i v extralize, aby si vyzkoušel úroveň extraligy. A v tomto případě mu bylo vyhověno. Takže mimo našeho klubu bude letos Tomáš nastupovat na střídavý starty v Kometě Brno. Já jsem byl rozhodnutý, že tuhle sezónu bude hrát na Kladně. A otázka byla samozřejmě z toho extraligou. Já, jak jsem říkal taky, že bych rád hrál nejvyšší soutěž a viděl, jak se hraje extraliga, tak jsem si přál hrát co nejvíc zápasů a jsem rád, že jsme se domluvili s Jardou a v tomhle případě s Liborem Zábranským. Tak pro brněnskou Kometu je to nejlepší tým v lize, v extralize. Poslední dva roky je to vítězný tým, takže pro mě osobně je to ocenění, že Libor a Kometa měli takový velký zájem a tak jsem rád, že Libor mi vyšel vstříc s tím, že jsem si přál hrát na Kladně, pomoct Kladnu do baráže, do extraligy, když to vyjde. To byla vlastně moje jediná podmínka, zbytek už se neřešil a už se to pak řešilo mimo mě. Priorita je dostat Kladno do baráže a do extraligy, takže to už nejde. Od 15.2. budu na Kladně. Od toho 15.2. Tomáš bude rád za nás, bude na Kladně. Uvidím, jak se sezona bude vyvíjet. A samozřejmě já doufám, že k té situaci nenastane, ale kdyby jsme vypadli brzo a nehrali jsme baráž, tak samozřejmě Tomáš je volný a může jít zpátky do Komety Brno. Já taky jsem nad tím přemýšlel, ale já nevím, jestli Jarda bude hrát, jak na tom bude ze zranění, takže určitě to nebylo mezi to nejdůležitější rozhodnutí, že budeme hrát spolu ještě, ale samozřejmě pokud bude hrát, tak budu hrozně rád, že se ještě zahráme a když on na druhou stranu, on ještě bude hrát za 4-5 let, takže on to stihne. Jednoho dne se vrátím. A já nechci nic slibovat, může to být zítra, může to být za týden. Já už jsem plánoval návrat před 3 týdny, nevyšlo to. Věřil jsem, že nastoupím minulý zápas v Havířově, zase to nevyšlo. Já stále doufám, že to bude co nejrychleji, ale přesný datum nebudu říkat, ale věřím, že už je to jenom otázka dnu, pokud se nic zásadního nestane. Uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně já za sebe bych rád hrál co nejvíc zápasů. Vlastně jsme zvyklý hrát těch 12-13 zápasů za měsíc, takže já doufám, že se mi povede hrát do zápasů, jak Brně, tak hlavně tady na Kladně, aby jsme se připravili na to playoff, protože, jak jsem zmínil, ta priorita je dostat Kladno zpátky do extraligy. Jestli můžete to doplnit, my jsme koukali na to rozhlasování Komety, na rozhlasování naše a my věříme, že se tam dají najít termíny, které by mohly vyhovovat pro obě dvě strany, takže věřím tomu, že Tomáš a před 15.2., když tady bude nastálo v Kladně, a stihne se hrát 10 až 15 zápasů. Jestliže chceme postoupit a což si vlastně všichni přejeme tady v klubu i naši fanouškové, tak je to pro nás klíčová postava. A co se budeme namlouvat, nevěřím tomu, že seženeš, nebo že seženeme lepší pomoc na playoff nebo na baráž v současných podmínkách. Jo. A většina nebo pár hráčů, který jsou hodně kvalitní a rozdílový hráči, já bych to nazval rozdílovými hráčima, jsou samozřejmě pod smlouvama v extraligových ústech, takže tady to je něco podobné jako do roznebes. Já bych sem respektoval jakýkoliv rozhodnutí Tomáše. Na druhou stranu, a nebudu zastírat, že jsem asi byl jediný, který jsme v duchu doufali, že to dopadne tak, jak to dopadlo. Věděli jsme, že je klíčová postava v našem týmu, že bude rozdílový hráč a možná díky tomu jsme Petrovi Vapolovi ani nedali číslo 14, kterou chtěl před sezonou a v duchu jsme všichni věřili, že tady ta situace ještě letos nastane a nastala, takže
co si přejete, to se vždycky stane.